Ahoj, tady Aneta a Bára a vítáme vás u našeho dnešního videa. A my jsme se vlastně přednedávnem rozhodli, že vyzkoušíme objednání z nějakého asijského e-shopu, což jednou dobu bylo fakt docela populární. A dneska teda bude taková nějaká menší recenze, ukážeme vám, co jsme si tam koupili. A zhodnotíme trošku ty věci, co nám jako přišly. A vlastně my jsme si objednávali jak oblečení, tak kosmetiku a té kosmetice si potom budeme věnovat v nějakým dalším videu, až to všechno vyzkoušíme a v tomhle videu bude teda jenom oblečení. Objednávali jsme si z asijského e-shopu YesStyle, který mi přišel takový na první pohled jako hrozně se mi líbil, protože tam bylo spoustu věcí a spousta věcí jsem tam jako hlavně co se týče té kosmetiky, potom teda budeme mluvit jako až potom, ale proč jsme se proto rozhodli, že tam byla mají, jak ta kosmetika, tak to oblečení. A mají tam hodně všech těch značek, jakoby, o kterých slýchám, právě korejský, japonský. A to oblečení je takový hodně jakoby prostě to, co se mi fakt jako líbilo. Jakoby, když já jsem si tam předtím vybíral, tak já jsem si prostě vybrala věci třeba za 10 000, co jsem chtěla. Pak jsem se teda musela jako umírně zredukovali. Každopádně jako ty ceny jsou hodně přijatelné. Můžete tam třeba tu stejnou věc najít od 3, 4, 5 značek a ty ceny se tam můžou lišit, takže pokud jako pohledat, máte čas, tak tam prostě hledejte, můžete ušetřit, já nevím, třeba $4, který se vám mohou jít na další jako věc. Ale samozřejmě otázka je ta kvalita, je to takový hodně různorodý. Jako já mám třeba věci, které jsou fakt ze strašně příjemného materiálu, pevného. Je tam na tom, to vám potom ukážu, je tam třeba i cedulka, že je to jako made in Korea. Ale pak mám věci, které třeba ten materiál je úplně příšerný, umělej, nepříjemný a určitě jako mám věci, ze kterých mám radost a který budu nosit, ale zároveň i věci, které prostě asi poletí do koše. No, já to mám taky jako tu objednávku jako 50/50, prostě půlka jsou takový fakt jako průsery, který fakt už nikdy asi neoblíknu mimo to, co jsem vyzkoušela. A pak jsou věci, které jsou úplně, pane bože, to je prostě úplně nejlepší na světě. Samozřejmě jakoby další nevýhoda jsou ty velikosti, protože Asiati celkově jsou drobný, že jo? A ještě navíc na tomhle e-shopu hodně těch věcí je jakoby one size, takže a nebo, když jsou tam teda ty míry, tak dost často fakt nesedí vůči těm věcem. Je to hrozně jakoby divný, no. Buď jsou tam třeba špatné jednotky, takže je to jakoby, jsou tam centimetry, přitom je to jakoby v palcích. A nebo fakt to nesedí. A potom boty, jestli máte nohu jako pádlo a ne takový liliputí nožičky jako já, tak taky úplně asi. Třeba já mám 41 a já jsem to teda nějak extra neprohledávala, myslím, že tam nějaký 41 měly, ale jako hodně malý výběr. Jako co jsem koukala, tak většinou končily 39kama, 40kama. Tak jdem teda asi, nevím, jestli je to všechno, co jsme... Ještě důležitá věc jsou celníci. No, to je asi nejdůležitější důvod, co jsme neřekli, že už jsme se jakoby rozhodli, že tam teda objednávat nebudeme. No, já už jsem se spíš takhle rozhodla, že už nebudu objednávat snad asi nikde, mimo to, kdy to vozí Česká pošta. A nebo je to z eBay, kde vám napíšou, že věc za 3000 stála $10 a celníci to prostě nerozbalí. Protože prostě nám obou objednávali jsme si okolo, ta moje objednávka byla za asi 3600. No, já jsem měla taky 3800. A nějaká docela malá krabička mi přišla. A zastavili mi to celníci a ještě navíc to bylo přes DHL, který si za to vyřízení bere 550 minimálně 550. A jinak teda celníci si za tu moji, tady koukám na fakturu, že si vzali 781 korun jako DPH. Jo, za moje asi 800. Přičemž ještě já jsem tam u nich četla, že jakoby na tyhle ty asijské země jakoby mají nějaký speciální ceny, jiný než prostě, když vám to pošlou z Evropy. Tak si do toho asi vrhneme. Já asi začnu, nebo celkově začneme průserama, protože to vždycky každýho zajímá. Takže já jsem si tam objednala takovýhle prostě lacláče, jsem si říkala super, prostě lacláče, tady mají takový pěkný kapsičky, černý lehoučky, bomba. Jenže, co mi přišlo? Přišel mi hnusný, umělý materiál, nesmontovaný, takže tady si musíte k tomu přimontovat, nevím, kde to mám, jsem někam ztratila ty jak se tomu říká, ty věcičky. Ty klipsíky, nebo já nevím, jak se to prostě říká. No, jenomže velikost, jo, tak jsem si vybrala L. 87 pas. Jo, dobrý, pas dobrý, jenže boky horší. Samozřejmě a lejtka. Nemývají jako žádný většinou moc zadek, takže to asi ale šijou trošku jinak než na nás. spíš jako přišlo, že ty lejtka fakt nedávám. A s tím jsem zjistila, že mám jedno lejtko tlustší než druhý.
Takže tohle stálo to asi $20. Já mám teda taky, jakoby průser, já jsem si říkala, že si to možná na sebe někdy vezmu, protože se mi to vlastně líbí, doufám, že to není zaplutý. Ale je to takováhle jakoby košile, je to trošku jako, někomu to asi připadá jako takový číšnický styl. Ale mně se to prostě líbí se mi ten střih, je to takový ten... Mně to připomíná takový ty čínský. No. Ale ten materiál je úplně šílený, ono to tady je takový jako hodně umělý, až to jakoby šustí trochu, já nevím, jestli to takhle jako slyšíte. Ale je to fakt strašný, no já nevím, možná si to na sebe někdy vemu, tak protože se mi to líbí. Ale víš, ještě navíc to jakoby třepí ještě. Ale zase není to úplně jako, tím, že je to hodně volný, tak na tom těle to není úplně jako hodně nepříjemný, ale prostě přijde mi ten materiál jako úplný bizár. Průser číslo 2. Já nevím. To jsou tyhle, objednala jsem si takovýhle růžový kalhoty, rovný. No jo, jenže, my si říkám, vezmu si Elko, jo, když si to vezmu na sebe, vypadám, ale já se do toho normálně vyjdu. Jasně, no, já mám to gumu, ale vypadá to jako malý. Vypadá to malinký, vypadám jako když mám pyžamový kefě na sobě spíš. Zase je to ten podobný materiál, takový ten jako neúplně příjemný, takže když je to na vás víc upnutý, vyrážka, horko, pot, prostě fuj tajbl. Je to trochu průsvitný, takže vepředu tady takhle prosvítá jako kapsy, což teda tady vůbec není vidět, ale pak to je vidět. Teď to člověk vezme na sebe a já nevím, prostě se mi to na mě jako moc nelíbí. Tak další plusy, který tady mám já, jsou tyhle kalhoty. Jsou takový ty jakoby kuloc, vlastně jakoby, neříkám bych, že je to úplný průser jako takovej, ale prostě zase tím, že já jsem vysoká, tak jsou mi na kulec dost krátký, jako je to těsně pod kolena, my zase tady vložíme nějaký klipy, takže to všechno uvidíte. A ještě když si sednu, tak se mi to vyhrnuje a ty kolena jsou mi už trochu vidět, což prostě na kulec je ještě dost krátký. Já jsem si koukala jako na ty míry a vybírala jsem si, oni jich tam mají fakt hodně a vybírala jsem si právě nějaký, který by byly jako co nejdelší. A teda bohužel tyhle jsou mi furt docela krátký. Jinak jako, já jsem si brala, myslím, že taky Elko, zase vidíte, že je to docela úzký. Ale myslím, že ten materiál je dobrý. Ale tohle to má docela příjemný materiál, nějak se to jako netřepí a můžeš si to vyzkoušet, až já se pak zkusím, třeba mi bodlo. No tak já tady mám další, mám tady takovou kuloc, ale zase ten materiál. Jo, zase tenhle ten jako šustlý materiál. Jak můžete vidět, taky nevypadají zrovna nejdelší. Já prostě nevím, zmačkaný, a bojím se to i žehlit. Ještě tady mám tuhletu halenku, kterou máme vlastně obě stejnou, tak můžeme asi jako zhodnotit dohromady. No. Já se zase mám teda koukám rozhodnutou. Já ji mám tady takhle, ani nemám ostříženou cedulku, protože vím, že to rovnou nebudu nosit. Je to takhle s tím, s tím jakoby výstřihem, nebo ne výstřihem, průstřihem u krku, že vlastně tak máte jako tenhle a máte něco jako choker u krku. Jo. A já nevím, no, mě to jako materiál takový normální, jako se vyrábí tyhle taková lehká halenka prostě, jako je docela i příjemný. Ale jsou mi teda trošku, oni tam měly být jako 3/4 rukávy, mně jsou ty rukávy takový, takhle jako těsně nad lokty. A to je takový, jako přijde mi to trošku divná dílka a navíc jsou ty rukávy na mě ještě dost uplý a ramena mám jakoby. Já mám posunutý švy ramenou, blbě. A taky mi není úplně jakoby přes prsa, že to je takový jako, když bych se třeba takhle nějak jako roztáhla, nebo co, jak se mi to celý jako... Jo no, představila bych si ji volnější. Tak a teď se přesuneme k těm věcem, co se nám jako povedly vybrat, co jsme se jako pěkně trefili. A první je tady tohleto kimono, pruhovaný, černobílý. Je to zase takový jako umělý materiál, ale u toho kimona to nevadí, je to lehoučký, ale není to tak jako umělý, jako to takový jakoby... Šifon. To se hodně, no asi šifon. To se hodně vyrábí, že jo, tyhle ty halenky. Tohle je jako hezký a přišlo to s takovou, což se mi hrozně líbilo, já vím, že to je hrozná blbost, ale byla na tom taková hrozně hezká jako visačka. Tak to se mi líbí, tohle tebe, to se jim povedla. Můžeš ty. Já tady mám takovou, jakoby, mikinku. Je to hodně lehký, příjemná bavlna a s krátkým rukávem prostě. Já to hodně plánuju totiž nosit jako přes nějaký tričko s dlouhým rukávem, co mi prostě líbí. A není víceméně jako na tom, co zkazit, no. Je tak akorát volná a fakt příjemná a těším se. Teď to teda úplně není na to léto, že jo, ale těším se potom, až si ji vezmu. Tak já tady mám takovýhle obyčejný černý tričko, teda vypadá to jako černý tričko. Já to užívám jako černý tričko, původně to mělo být asi tak 2x větší.
rukávy mi měly být někam odsud, mělo to být jako volný a všechno. Ale je to hrozně příjemný materiál, takový měkoučko, můžeš ještě náhnout pěkně. A já to teda jako nosím jako takový trošku volnější tričko s 3/4 rukávem. Takže s tím jsem spokojená, i když to jako není přesně ta velikost, jaká to měla být. Já tady mám potom taky tričko. Taky jsem si představovala, že to bude možná malinko volnější, ale víceméně jsem spokojená s tou velikostí. Ten materiál je úplně teda skvělý, to si šáhni. A tam je právě ta cedulka, to je tam měkouč, že je to jako vyrobený v Koreji. A fakt strašně příjemný, docela takový pevný. No, pevný. Ne jako pevný, ale silný že materiál. A fakt jako měkoučký, hrozně příjemný. Ale s čím teda nejsem spokojená, že na těch stránkách to vypadalo, že to bude pastelová růžová a jak vidíte, tak je to spíš taková jakoby lososová, merunková. Ale jako i tak se mi to líbí a budu to nosit. Ale přeci jenom pastelová růžová by se mi líbila víc. A teď pokračuju já. Já jsem si tam, to je možná, neměla jsem taky tu holčičku. Ne, to byla jiná holčička. Bajná holčička, dobře. Tak já pokračuju, objednala jsem si takovýhle jako basic růžový, světle růžový tričko, je opravdu světle růžový. Tak jsem si to představila. Ano, na Korejce vypadalo opět, aspoň o 2 velikosti větší, ale to nevadí. Zase já jsem úplně nechtěla, aby to na mě jako vyselo, takže tohle vypadá strašně hezký, akorát maličko prosvítá. Není takový, jako že když si vezmu černou podprsenku, že nebude vidět. Tady mám tuhle skládanou bílou sukni. Fuj, na tom je škvor. Počkej. Ať si mi to nerozvází na tu sukni. Ty jsi ty hajzla. Počkej, ale rozvází. Ježiš, jo. Takže zlikvidovali jsme škvora. Já jsem ho zlikvidovala. Jo, Aneta ho zlikvidovala, protože já to prostě úplně nesnesu. A ukážu vám teda, co jsem vám chtěla ukázat. Tahle bílá skládaná sukně, s tím jsem úplně nadšená. Já jsem se dost bála, protože mám docela velký jako zadek a široký boky, takže to třeba nedostanu přesto. Ale tady je vzadu guma a ještě to má tady zivno, tak to je prostě úplně ideální. Takže mi to zároveň hrozně hezky sedí v pase a zároveň to oblíknu, aniž bych si do toho musela nějak rvát. To je super. A je dost krátká, ale nositelná, já docela normálně nosím takové krátký sukně. To jsem... Já se jenom tam, že nemá jako myslím si, že jako nějak moc neprosvítá, no, ale spodničku, jako, asi černý kalky bych si po to radši nebrala, no. Ale s tím jsem fakt docela nadšená, protože jsem hrozně chtěla takovou sukni. To je to, že jsem se jako neobjednala. Ale já mám černou, takže já jsem spíš na tu černou. Tak, další, co tu mám, je tohleto tričko, který je vyrobený v Koreji, takže ho miluju, už jenom z důvodu, že je vyrobený v Koreji. Ne, je to tady to obyčejný bílý, jako... To je fakt super. Teda není bílý, je to slonová kost, ta barva. A tady má právě jakože takový ten choker, když to dá, tak to vypadá. Je hrozně příjemný materiál, je takový volný, lehký, ale zároveň ten materiál je jakože... Silnej. Takže, a je fakt moc příjemný. Tak, já tady mám poslední věc a to je tahle světle modrá, jakoby semišová kšiltovka. A s tím jsem teda fakt hrozně nadšená, vypadá opravdu přesně tak jako na té fotce a ten materiál je fakt příjemný, jako ten semiš a krásně sedí a prostě úplně skvělá. Tak já tady mám teďka boty, které jsem si objednala, jsou to takovýhle metalický růžový loafers, tady mají takový jako třásničky, který by teda mohly být trošku víc dolů, přemýšlím, že je přilepím. A tady takový zlatý jako pásek. Za asi 12 jako dolarů se mi tam prostě nemohla nechat, takovýhle Jak jako... my jsme asi zapomněli říkat ceny, tak mi to když tak všechno napíšeme do popisku, pokusíme se tam dát i nějaký odkazy, jestli ty věci budou ještě pořád mít. No hlavně my jsme to kupovali tak skoro na všechno, teda na ty mý věci bylo, myslím, že 10% sleva, nebo skoro na všechno bylo nějaká sleva, protože byl nějaký letní jako výprodej. To jsme zapomněli říct, že my tím, že jsme si objednali za dost peněz, každá teda zvlášť za nějakých okolo těch 3,5 tisíce, tak jsme měli expresní shipping zdarma, takže to bylo super. A ještě vlastně ještě tam jsme se přihlásili, dostali jsme 10% slevu na celý jakoby nákup. To bylo fajn, no. A teďka mi nabízeli, že kdybych je ohodnotila, tak dostanu nějakých 1000 těch jejich coins. Ale já to dělat nebudu, protože co s těma coins budu dělat, když už tam nechci nakoupit. Dostaneš coins a pak že bych za ty 2000 na celnici.
No a původně na té fotce byly víc takový do fialová, ale ve skutečnosti jsou víc do růžová, za co jsem hrozně ráda, protože mám teda mnohem radši růžovou než fialovou. Máš ještě něco? Ty máš ještě brýle? Já mám ještě brýle. Já už nic nemám. Proto se ptám, jestli se chceš to, takže já ještě. Wow. Chvíle na pič. Tada! A já si asi sundám, protože to takhle není moc vidět. Já jsem si objednala ještě takovýhle transparentní brýle, jako jsou tam skla, ale plastový. A jsou taky za málo peněz hodně muziky, mají také zlatý nožičky a tady jsou jenom celý průhledný. Hrozně se mi líbí. Hodně tě zajímají transparentní materiály. Hodně mi zajímají ty transparentní materiály, takže nevím, jestli jsem tohle jistá, jestli je to nějaká umělecká instalace nebo jenom náhodné usmění. No, mám trošku se bojím, že když ty lidi na mě koukají, se jim zrovna vybaví tohle a myslím si, že jsem totálně blbá. Jestli nevíte, o čem mluvíme, tak jsme hipstři. Já bych tam dala někam nějaký popisek, no prostě tady bych to takhle pustila. Vy hodně přicházíte. No, takže tyhle ty brýle... Ale já myslím, že jsou super. Jako já jsem hrozně ráda. Tak to je asi teda všechno. To je asi všechno. Řekli. Jak jsme teda říkali, tak dáme nějaký odkazy, informace do infoboxu, co jsme neřekli, protože to už by bylo fakt strašně moc. A kosmetika teda příště z tohohle. Zhruba tak za měsíc, až to všechno odzkoušíme, budeme to nějakou dobu používat, tak vám dáme vědět. Asi nechcem chválit nic, co prostě jsme jenom nadšený z prvního dojmu, jak to prostě vypadá v první chvíli, co to zkusíte. Takže doufáme, že se vám tohle video líbilo a že, nevím, jestli mám říkat, že si taky třeba něco objednáte. Asi teda takový, měli bychom ještě udělat takový závěr, že opravdu si tam nic neobjednáme. No, i když jako některé věci jsou fajn, tak prostě... Hele, za ty peníze to fakt nestojí, prostě nakonec ty věci vyšly na víc než tady v obchodě. Takže já už jsem si řekla po této zkušenosti, že žádný objednávání. Budu se soustředit prostě tady na lokální věci, budu podporovat lokální ekonomiku. A maximálně, když něco objedná, tak něco hrozně cheap, jako z eBay. Nebo zase nějaký lepší e-shop. Tohle je takový ten prostě typický, kdy máte jo, ale já se prostě bojím, ty celníci se teďka hodně na to zaměřili a fakt za to clo už mi to nestojí. Když mám něco za 4 000 připlatit ještě jednou tolik, skoro tak. No to jsme se asi rozkecali, každopádně mějte se hezky a ahoj. Ahoj.